Patří pizza do zdravýho jídelníčku? No, záleží hlavně na tom, jak a z čeho je dělaná. Tak si pojďme jednu fitness pizzu udělat. Těsto na pizzu mám od Brain Maxu, jehož základem je kvalitní italská mouka a panenský olivový olej. Připravené těsto si dáme na plech s pečícím papírem, potřeme ho rajčatovým základem od Brain Maxu, což je skvěle chuťově i složením vyladěná směs. Obsahuje totiž 85% rajčat, oliváč, cibuli a bylinky. Teď už stačí jenom vybrat vhodné suroviny na vršek pizzy. Já jsem tam dal ejdam, vysokoprocentní šunku, přidal nakrájený hermelín a na závěr posypal šampiony. Tak a je to ready, takže to dáme do předehřátý trouby na 220 a pečeme 7 až 9 minut. Během toho, co se pizza pekla, jsem spočítal nutriční hodnoty, který vychází nějak takhle. No a máme hotovo, pizza vypadá luxusně, tak jdeme ochutnávat. Opět to dopadlo perfektně, pokud máš rád pizzu a chceš se držet zdravýho jídelníčku, tak tuhle variantu určitě vyzkoušej. Suroviny na ní pořídíš na webu brainmarket.cz.